I chcę, że za to mi wyszedł, że żyje mnie skrapę po neutralnej. Ozmowy Osterka do Korei Master, 24 zawodniku. W czele z wielką pieniądzem zwanym prawie Tocka Jedla. A mamy ostatnią nojka do Korei Expert. To mamy roki, za co to zawodnik. Na startowni połowę szoku. Mańkę, kozy, posebni z żadaka. Muszę na to na ale spadnie. Co jest całego na razie, jedno na startowni. Takže gratulujeme
Bike Pro Racing týmu v bronzové pozici. Ztráta 1 minuta 14 sekund na první Elišku Hanákovou. Nejspíšťáky ho za Last Start, to jsou víte, to bude nečíhodné, to jsou žáci 2.91 na bajku, kteří právě v tuto chvíli výjíždějí, dej záru, tam je nepříjemný klas, hnedka pod statovní bránou, dva dokonce po levé, to pravé straně, jinak na rukou, se pokládám Jakub Alupatry, Ivar CS, autor tým, to rozlupal úplně na jedničku, za ním Dukla Praha, Ondřej Novotný dres, takže takhle to vypadá na špici, ale zatím 91 bajkru, dupe na hodu, dámy a pánové, podívejte na ten štrudl, a teďka budou přijíždět k vám, ke Štrabák Bridži, to bude hodně zajímavý. Jakub Alupatry trošku zpomalil radši, ale zatím bez problémů všichni bajkeři. Takže závodníci zatím bez problémů zvládají Štrabák Bridži. V tuto chvíli nám dojíždí poslední závodníci. Teďka nevidím, jestli to je. A výborně, už tam máme obě dámy, pěkně postavené. Dámy a pánové, pojďme ještě zatleskat. Pan Petr Marek předá mistrovský dres mistra České republiky, dres Lesů České republiky s krásnou trikolorou. Jsou to mistrovské dresy pro minimum kategorie, kterými jsou i
kategorii obrážedel dívek, ještě jednou jmenovitě na druhé pozici Nelča Jurisová, bitter superiorci kolektivním na prvním místě Eliška Krátká, Shockback Academy, poslední pozici v dresu Outdoor Team Stupno se umístil Filip Blecha. Třetí pozice Filip Blecha, takže Filipek třetí pozice. Na druhé pozici AC Sparta Praha Team Adam Král. A první pozice v dresu Čistý Sportkic Racing Team Sebastiánek Jaroš. Takže to jsou naši tři výherci těchto mistrovských závodech v kategorii odrážedra chlapci. Filip Blecha třetí pozice, Adam Král druhá pozice a Sebastiánek Jaroš první pozice. Tak doufejme, že to fotografové stihli odfotit a my přejdeme k další kategorii. Kategorie dívek 3 až 4 roky. Začneme opět třetí pozici. Na třetí pozici se v dresu, nebo spíš plzeňského týmu, umístila Amálie Málková. Na druhé pozici tým též Autoškoda Mladá Boleslav Lodrová. A výletině dnešního závodu kde dívek 3 až 4 roky se stává Ela Chlubnová. Takže tady vidíte už sportovní gesto, gratulace. Třetí pozici Amálie Málková, druhá pozice Amálie Lodrová a první vítězka mistryně České republiky Ela Chlubnová. Takže ještě jednou jim pořádně zatleskejte, dámy a pánové, protože si to zaslouží. Takže ještě hromadné foto. Máme odfoceno, jedeme dál. Holky si můžou jít užívat své ceny, pochlubit se s krásnou medailí a my mezi tím vyhlásíme chlapce 3 až 4 roky, opět o třetí pozice a na třetí pozici v kategorii chlapců 3 až 4 roky se umístil Eliáš Havel Adastra Cycling Team. Na druhé pozici bez týmové příslušnosti Jakub Zak. A na pozici první, to znamená na tu pětičku s tou jedničkou si vyskočí za týmovou příslušnost Rokycan Martin Dostal. Takže ještě jednou jmenujte třetí pozice Eliáš Havel, druhá pozice Jakub Zak a první pozice mistr České republiky Martin Dostal. Máme odfoceno, vidím, že kluci se skočili dolů, takže nejspíše ano. A jedeme dál. Přejdeme na tu další kategorii, co jsou dívky 5 až 6 let. A v kategorii dívek 5 až 6 let se na třetí pozici umístila Sofia Hodáková. Pozice druhá, Andrea Dostálová. A první místo, první umístění, absolutní jednička, Magdalenka Anna Cicháková. Takže třetí pozice přísluší Rovozec Apollo týmu, druhá pozice AC Sparta Praha a jednička Bitter Superior. Třetí pozice Sofie Hodáková, druhá pozice Andrea Dostálová a první pozice Magdalena Anna Cicháková. Takže dámy se ještě společně odfotí a měli krásně na co vzpomínat. Jen samozřejmě zatleskejte. A jak bylo bude hotovo, tak my přijeme k další kategorii. No kaši, díky dolů. A jdeme dál.
A my jdeme k kategorii chlapí 5 a 6 let. Takže kategorie kců. 5 a 6 let pro mistrovství České republiky. Na třetí pozici Tom Drébek, BVS Čerčany. Na druhé pozici Daniel Kováš. Hezky Tome! A první pozice Matěj Málek za plzeňský tým. Takže to jsou naši závodníci v kategorii chlapců 5 až 6 let. Ještě nám tam chybí na pohodu Matěj Málek, takže pokud mě slyší Matěj Málek, máme ho už tady. Vyskoč si Matěj na tu jedničku, protože ty převezmeš ten dres. Třetí pozice Tom Drábek, druhá pozice Daniel Kovář a první pozice Matěj Málek. Takže pojďte kluci, hromadná fotka, vy všichni hromadně zatleskejte pořádně. Pojďte, ať to slyšíme tady v hlavu, tu mám zátelského stanu. Už není hodně. Tak a my, pokud máme odchodce, tak se jich další kategorii. O dva roky povýšíme do kategorie dívek 7 až 8 let. A zde opět budeme vyhlašovat tři závodnice, takže na třetí pozici čistý sport Kids Racing Team Nela. Jsi to vles? Na druhé pozici Majku Víková. A co to má nezdo podílo? Kupo cyklozáklad autorce Sára Škubalová. A dalej vaka, jo, nemáš hlavu k záběru. Nemá tak velkou hlavu. Takže to jsou všechny zvláštěné foto jmenovitě Nela Drábková, Nela Vítková a Sára Škubalová. A jdeme dál, chlapci, 7 až 8 let, jak už jste zvyklí, na třetí pozici, to je auto Škoda, Mladá Boleslav tým, a to Oliver Lodr. Pozice druhá, bike tým, Nové Město na Moravě, Samuel Zítka. Pozice první, silný tým, Sebastian Kňovský. Takže ještě nevidím tu obsazenou první pozici. Sebastian už je tam, gratuluje. Foto ještě jedno, velký potlesk a jmenovitě Oliver Lodr, třetí pozice, Samuel Zítka, druhá a první místo Sebastian Kňovský. To je jediný na tom, co by tam bylo. Chci to stání. Máme odpoceno a my jedeme dál. Dívky, noce tady holky 9 až 10 let. SK Velo Praha tým a třetí místo Klotilda Sluková. Opět týmová závodnice, to je auto Škoda Mladá Boleslav, Karolína Friedrichová. Máš tu přihlášku, Olko. Takže to jsou naše tři bodová umístění v kategorii dívek 9 až 10 let. Od 2 roky jsme pohledné fotky, dámy a pánové, pojďte i velký potlesk. Třetí místo Klotilda Sluková, druhé místo Babeta Kolářová a první místo výherkyně mistryně České republiky Karolína Friedrichová. Jdeme dál, jdeme na kategorii chlapců 9 až 10 let. Třetí místo Kovo Praha tým Richard Simbartl. Místo druhé za Jaroslav Kulavý cycling tým Petr Douděra. A místo první Bike Clinic Junior tým Honza Weissettl.
On je dolů, on je tam na bednu. Jde na bednu, ale stojí tady. No to ne, to neboj. Už startoval ten půl hodin. To jsou naši borci. Hromadné foto, zvedněte ceny poháry, všechno chcete na pod ukázat. Ještě jednou, dámy a pánové, velký potles pro Richarda Sudalova, Petra Doutěru a Jana Vajsepa. Tak a my jedeme dál, jedeme ke kategorii žákyně jedna. To jsou ty předposlední kategorii, které jste mohli vidět v tom programu. A zde na třetí místě, na třetí pozici, se umístila moravecký zrazu Amálie Gotlová. Na místě druhé SK Eri tým Vsetín Kateřina Sajdlová. A místo první, opět Moravec tým, Anna Hanáková. Takže to jsou naše závodnice z kategorie žákyně 1. Zároveň bych vás, dámy a pánové, chtěli požádat, abyste neodcházeli, protože my v tuto chvíli vyhlašujeme mistrovství České republiky, což je dnešní závod, ale zároveň hned pojďte k sobě, dámy, jdeme hromadné foto, dámy a pánové, zatleskejte. Třetí pozice Amálie Gotlová, druhá pozice Kateřina Sajdlová a první pozice Anna Hanáková. Jdeme dál, žáci jedna, aby jsme malinko urychlili, tak žáci jedna, třetí pozice, head pro tým Opava, Jakub Mušálek. Pozice druhá, Jakub město Douštov, Petr Zeman. A místo první, T.J. Sokol, Plavici Kobenda, Krištof Bažan. Jasný, že tyto závodníci jsou profíci, takže musí usadit své závodní koleje do stranu. Ale propagovat. Takže počkejte, pánové, ať to bude na hlavnou fotku a nemožíte hodně dobře, dámy a pánové. Třetí místo Jakub Mušálek, Petr Zeman druhý místo a Krištof Bažan, mistr České republiky pro 2019. To jsou přesně oni kategorie žáci 1 a my se přesuneme dál na kategorii žákyně 2. Žákyně 2, třetí pozici, slavný Bike Pro Racing, Ariela Pernická. Pozice druhá, T-Auto Škoda, Mladá Boleslav, Vanda Vlasková. A místo první, mistryně České republiky, Moravec tým, Eliška Hanáková. Naše finalistky kategorie žákyně 2, tři finalistami, takže Ariela Pernická, Vanda Vlasková a Heliška Hanáková. Jdeme dál, kategorie žáci 2. Kategorie žáci 2, ty na třetí pozici, vyskočí dnesu koloprát Daniel Šilhavý. Na druhou pozici si vyskočí prezumivace z autotýmu Filip Samec. No a ta jednička náleží týmu Nukla Praha, Adam Bernát. Takže Adam Bernát, jasný mistr České republiky pro rok 2019. Dále Filip Samec, vícemistr České republiky a Daniel Šilhavý, vícemistr České republiky pro tento rok. Tak to si kluci rozdělili pozadí. Pojďte k sobě, kluci. Jasný, zvedlá ruka. Protože vám ten potes náleží, poté dáme pánové zatleskejte. Daniel Šilhavý, Filip Samec a Adam Bernát. Tak ještě k další kategorii, kategorie expert. V této kategorii budeme předat a vyhlašovat 5 závodníků. A v kategorii expert na páté pozici se umístil
Daniel Hudeček, Čes Specialist Union NTB Team. Takže pojď na nevyskup taky na pódium. Na čtvrté pozici Čes Specialist Union NTB Team Jaroslav Vondráček. Na třetí pozici Moravec Team Petr Šik. Pozice druhá, Apačo Kotutov, Petr Adámek. No a pozice první vítěz dnešního závodu Nutrien Specialized Racing, Michal Kozel. Takže to jsou naši finalisti dnešního závodu. Tady v Hlinsku vyhlašujeme pět závodníků, takže pět pódiových umístění. Pozice Dalibor Hudeček, Jaroslav Ondráček, Petr Šik, Petr Adámek a Michal Kozel. Tak ještě ne, ještě jedna fotka, kluci se nalekl ramen. Pořádný sportovní gesto, že nejsou žádný rivalové, ale pořádný kámoši. Tak a jedeme, kategorie Masters, třetí pozice. Botlek Cycling Team, Luboš Němec. Druhá pozice, Ame Mercedes Mitas Team, Ondřej Zelený. A z první pozice pro mistra České republiky Cyklo Profi Holice, Josef Skejbal. Takže to jsou naši finalisti dnešního závodu v kategorii Masters. Bronze je možná, nevím, jestli úplně smutný pohled, bohužel technická ztráta dostala možná i to první pódiové umístění, ale to je prostě závod. Takže jdeme chlapi k sobě na hromadné foto, ještě jednou dámy a pánové zatleskejte, třetí pozice Luboš Němec, druhá Ondřej Zelený a první Josef Skejbal. Tak dámy a pánové, to jsme měli vyhlášení dnešního závodu mistrovství České republiky. Toho šampionátu cross country tady v Hlinsku máme vyhlášený, ale právě v kategoriích minime a v žákovských kategoriích společně s experty a mástry jsme rozhodli také závěrečný podnik českého poháru Strabag Roadbag Mountain Bike 2019. A teď je tedy potřeba pohlédnout na celkové výsledky českého poháru horských kol po šesti odjetých závodech. Pojďme v pořadí tak, jak jsme to vždy závodili, to znamená začneme českým pohárem. Minime, nejdříve odrážidla holky v rámci českého poháru, celkových výsledků českého poháru v sezóně 2019 na třetím místě Rozálie Ušilová. Rozálie Ušilová se toho dnešního závodu neúčastnila, takže pravděpodobně tady nebude. Přeskočíme tady rovnou na stříbrnou příčku v českém poháru, kterou získává závodnice týmu Short Bike Academy Opletal Eliška Krátka. A nejrychlejší odrážedlářkou letošní sezóny je závodnice z týmu Petr Superior Cyclolife Nela Jurisová. Nejvyšší stupínek jí odrážená z letošní sezóny, kterými jsou třetí Rozálie Ušilová, druhá Eliška Krátka a vítězka českého poháru Nela Jurisová. Tak děvčáka, gratulujeme, můžete běžet, nebo rodiče, prosím vás, odneste námi. A my se podíváme, jak nám český pohár minime dopadl mezi odrážedláři kluky. Na třetí místě odrážedlář týmu AC Sparta Praha Adam Král. Místo druhé v českém poháru minime získává odrážedlo autor týmu Stupno, pilotováno Mikulášem Drohem. Českého poháru minime na odrážedlech s týmu Čistý sport Kids Racing Sebastian Jaroš.
Máš nabitý? Jo. Já ti taky na první. Já, že jo. Super práce, kluci! Příští rok už na šlapacích kolech, budeme se těšit. Užívají si to pódium. No celou sezónu bojovali samozřejmě, tak si to užívají vy už, ale přeskočíme na ty kategorie, kde se šlapalo do pedálu. Holky 3 až 4 roky, celkové výsledky českého poháru, na třetí místo, Podsta Praha, Eva Severánová. Místo druhé z Plzně, Amálie Válková. A vítězka českého poháru, Muté až Mladá Boleslav, Amélie Odrová. Dvě nejrychlejší dívky, tady jde do 4 let českého poháru. Gratulujeme a jdeme dál, 3 až 4 roky, tentokrát kluci. Třetí místo v českém poháru, Rokycan Martin Dostal. Martina tady pravděpodobně mít nebudeme, protože on měl jenom jeden závod a v tom vyhrál, dnes tady nebyl. Jdeme tady na druhou příčku, to je Sokol, Plavici, Klovenda a Tadeáš Benda. Respektive týmu Astra Cycling, Eliáš Pavel. Podej mu ruku. Hele, podejte si ruce, kluci. Eliáši ruku, no. Taňo, zaklepu rukou. Další kategorii jsou holky 5 až 6 let. Třetí místo. Bike Clinic Junior Team, Tereza Majsejtová. Ale Tádo, zeptej se, proč jsi tam místo nalé na toho. Celé týma Sofie Hodáková. A vítězka českého poháru vedeme. S týmu Vyderio Superior Cyclo Life. Anna Magdalena. Ještě jeden aplaus pro tři nejrychlejší děvčata v českém poháru, tady je 5 až 6 let. Další kategorie, kluci 5 až 6 let. Místo třetí, tým BB Racing Čerčany, Tom Drábe. Místo druhé z Kolína, Daniel Kovář. A vítězem českého poháru minivet kategorii do 6 let se stává závodník z Plzně, Matěj Málek. Tady už jsou kluci statečně a férově gratulují a Petr Marek, prezident České republiky. Opět jdeme na ty starší a starší. Tentokrát nás čeká kategorie holky 7 až 8 let. Celkové výsledky českého poháru vidíme. Na třetí příčce Stufo Cinkovi.
kolo základní Otrokovice Sára Škumanová. Místo druhé, čistý sport Kids Racing Team, Nela Drábková. A vítězka českého poháru Milime z bike klubu město Touškov, Nela Pítková. Nela už běží a i ona se jako vítězka českého poháru Milime obleče do dresu Lovej. Tři nejrychlejší děvčata do 8 let do letošního českého poháru. A do příště se naučit zvedat pohár, jo? No a jak pak nám to dopadlo mezi stejně mladými chlapci? Já ti fotku, že má zvednuté. No ty fotku, ty český pohár Milime, celkové výsledky. Počká na závěr. Třetí místo, Movitas Mercedes-Benz Praha Trek, Štěpán Bondy. Místo druhé. To je Aeš, mladá Boleslav. A vítězem českého poháru Minimé v kategorii do 8 let se stává závodník klubu Silvíny Sebastian Pňovský. A vítěz českého poháru Sebastian Pňovský. Společná fotografie a obchod, protože my přicházíme z další kategorii. Děvčata 9-10 let. Třetí místo. To je Aeš Mladá Boleslav Karolína Fridrichová. Místo druhé. Tým SKO Praha a Klotilda Sulková. Svou českého poháru Minime kategorii do 10 let v sezóně 2019 se stává závodnice klubu TJE Aeš Mladá Boleslav Pavlita Kolářová. Karolina Fridrichová, Karolina Sulková a Pavlita Kolářová. Nejrychlejší slečny českého poháru Minime v kategorii do 10 let. Super práce, děvčata! Těšíme se v příští sezóně. A jak pak nám to dopadlo mezi kluky? Třetí místo ze stáje Jaroslav Kulavý Cycling, Petr Douděna! Místo druhé tým Kovo Praha, Richard Zimbartl. A vítěz českého poháru Minime v kategorii do 10 let z týmu Bike Clinic Junior, Jan Weissejtl. Trojka nejrychlejších bojovníků českého poháru v kategorii do 10 let, Petr Douděna, Richard Zimbartl a vítězný Jan Weissejtl. Tak a po českém poháru Minime se teď už podíváme na výsledky toho hlavního Roben Štrabachmann Typajka 2019 žákovských kategorií. Nejdříve Žákyně 1. Na třetí příčce zdáje SK Eddy Team Sedín Kateřina Sejtlová. Místo druhé Dukla Praha Hanka Viková. A vítězkou českého poháru v kategorii Žákyně 1 se stává závodnice Moravec týmu Amálie Gottwaldová. A to už nemáte ryba.
rybářský klub. To už nemáte rybářský klub, ale naši to má rybářský klub. Tak už to měl ty, že to má rybářský klub. Žalky jedna, Kateřina Sikulová, Hanka, a vítězka Brava Limutová. Děvčata, gratulujeme! A jak pak nám dopadl český pohár v kategorii Žáci jedna. Třetí místo, head pro tým Opava a Jakub Mušálek. Místo druhé, Fight Club Město Louškov a Petr Zima. Českého poháru sezóny 2019 týmu TJ Sokol Plavy cyklobenda Krištof Bažan. Přinesen čerstvé dresu republikového šampiona při sezóně 2019. Super! Žákyně dvě, opět celkové výsledky českého poháru. Třetí místo, cyklosport pitstop.cz, Nikola Hodlová. Místo druhé, Bike Pro Racing, Adela Pernická. A teď naša mistrině. A vítězka českého poháru v sezóně 2019 z týmu Moravec, Eliška Hanáková. Ještě na městě ale to spadne. To drží. Mají tak od svojí zařeme. Eliška přichází v dresu, který dnes vybojovala v dresu mistryně České republiky ještí žákyně dvě sezóny 2019. Nikola Hodlová, Adela Pernická a Eliška Hanáková. Jo. Žáci dvě, kteří dojeli do cíle před malou chvilkou. Nakonec tedy celkově třetí místo v českém poháru pro závodníka ze stáje Ivar CS Autor, kterým je Václav Ježek. Místo druhé do týmu Dukla Praha, Adam Bernal. A vítězem českého poháru v kategorii Žáci 2 se stává závodník stáje Ivar CS Autor Jakub Elmadry. Na pořadatelský tým přichází s gratulací Petři, nejrychlejší žáci dvě letošní sezóny, Václav Ježek, Adam Bernát a vítěz českého páru Jakub Elmadry. Kluci díky a budeme se těšit příští sezóně. Cyklostický klub Polička, Martin Lidmila. Místo čtvrté, cyklovendlo, Radim Matějka. Místo třetí, česká spořitelná Specialized Junior Rank TV týma Adam Formálek. Místo druhé, Moravec.
tým Petr Šich. A vítězem českého páru v kategorii expert se stává závodník stáje Česká spořitelna Specialized Junior MTB Jaroslav Vondráček. Jeden ve Mercedes Vitas, Ondřej Zelený. A vítězem českého páru pro rok 2019 v kategorii Masters se stává závodník stáje Nutrend Specialized Racing Jiří Chyba. Přiznám se, že jsem mu to cel. Protože jezdil fakt jako super. To jsou lidi, dámy a pánové, tři nejrychlejší mástři letošní sezóny. Josef Skejbal, odrazený a vítěz českého pohádu Jirka Chyba. Přátelé, to byla poslední kategorie, kterou jsme v rámci toho druhého dne